Já mám velmi rád podzim u této krajiny na Bělehradsku a Měletínsku. A zřejmě ho měl rád i jeden význačný český básník, ale on to byl i archivář a historik a můžeme říct tak trochu folklorista, Karel Jaromír Erben. Ten se tou krajinou tady pohyboval, ale on jí spíše putoval a navazoval s ní pouto a hledal ty příběhy v té krajině. A ona mu je pak vlastně vyprávěla, nalézal je v lesní tišině, ve vodní hlubině, u rybníka, u opuštěného kostelíka a vyprávěli mu je lidé a on je pak předával svým dílem dál. Píše v Záhořově loži. Šedivé mlhy nad lesem plynou, jak duchové vlekouce se řadem, jeřáb ulétá v krajinu jinou, pusto a nevlídno, ladem i sadem. Já chci říci, že víš, když ty ranní mlhy podzimní, jako krajkový bychom řekli s tou krajinou, putují, tak vlastně ti to může trošku rozostřit to tvoje vidění světa. Protože my ho máme nějak navyklé, to naše vidění světa. Jsme nějak nivelizovaní tím naším kulturním vzorcem. A ty můžeš pak někam nahlédnout, nebo co si zahlédnout. V tom Erbenově díle je protknuto slovanské bájesloví s těmi křesťanskými principy. A to jeho slovo protknuté rytmičností mocně zní. Já si vždycky vzpomenu na část balady Vrba. Pakli v bílí není síly, mocné slovo neomílí, mocné slovo mrač navodí, v bouři lité chrání lodi. Mocné slovo ohni káže, skálu zdrtí, draka sváže. Jasnou hvězdu strhne z nebe, slovo mocné zhojí tebe. Já si myslím, že to charakterizuje celé jeho tvorbu, ty vyspívané balady tím jeho mocným slovem a to je ještě tou zvukomalebností umocněno. Sedí babka při ohnisku, měří vodu z misky v misku. 12 misek v jedné řadě. Pán u baby na poradě. Proč je toto ženství, když se nad tím zamyslíme? No samozřejmě to ženství, žena vlastně vyvolává podivné situace či průchody nadpřirozena. A v podstatě, což někdy vede sice k tragickým osudům, až, což víme i v jeho tvorbě. Ale v podstatě žena je protknuta větší citlivostí a tím pádem tedy i prudkými, můžeme říci, ambivalentními emocemi. A tím pádem je bytostí dle mě silnější a je o to více provázanější s tou matkou přírodou. A zase bych jen malou ukázku z první májové noci. Erben. Na ohništi pod komínem sedí babka slečená, pokuřuje sebe blínem, maže nohy, ramena. Ta žena tady hraje hlavní roli v té jeho tvorbě a v podstatě je to citlivost, je více protknutá s těmi silami přírody a jestliže tedy vlastně ten obraz krajiny nám vzniká soutvářením živlů, jejich živelných podstat, tak vlastně ti lidé, vlastně z něho vystupují ty příběhy a ti lidé, pokud se dokázali zastavit a vcítit v to místo, tak vlastně ty síly živelné personifikovali. A
přizvali je jakoby do naší časovosti. A potom se setkáváme s různými těmi čerty, vodníky, pidi mužíky, skřítky, čarodějnicemi. To je pro mě také erben. Takže my se nacházíme teďka u kostelíku svatého Petra a Pavla na Byšičkách. A ten kostelík je velmi starý, je vlastně z doby románské. Za oltářem bychom našli románskou apsidu, kdybychom vešli dovnitř. A to místo samo, když se k němu přibližujeme, vyzývá k příběhům. Mohlo jít o staré pohanské místo, kde později vlastně jej křesťané osadili božím stánkem. Já chci říct si vždycky, když sem přijdu, tak si říkám, takové místo je vhodné k obcházení. A to místo mě vždycky zastaví. On totiž píše spisovatel Karel Václav Rais, že zde žil kdysi poustevník a ten zde udělal křížovou cestu okolo toho kostelíka. A ta byla prvně dřevěná a dneska je kamenná. Já chci ještě říci, že to místo se k němu váže jiný příběh, a to je příběh takový, že zde stávala dole právě tady pode mnou obec Byšička, která snad byla za 30leté války zničena, ale říká se také pověst, že tam lidé v hospodě vlastně se špatně chovali, karbanili a divné řeči měli a hlavně se navyšovali nad to, co je převyšuje. A v podstatě jednou se objevila černé mraky tamhle nad nedalekým hradem Kumburk a to vždycky pro tuhle krajinu nevěstí nic dobrého. V té chvíli vlastně udeřil blesk do hospody a celá vesnice se propadla. Svatební košile, ten démonický let, který vlastně milá podnikne se svým milým, teda lépe řečeno s jeho obrazem už, končí tady dle erbena právě u kostelíka svatého Petra a Pavla. O co tam šlo v této baladě? Dívka se modlí ke svému milému. Ten milý padne ve válce a za svitu luny se jí zjeví obraz jeho. A ten ji zve k svatebnímu letu, když to tak řeknu. A teď ten celý příběh vyspívaný erbenem je takový démonický dialog mezi milým a milou. A ten obraz si tedy láká, ten obraz, ta duchovní entita vlastně se ohlašuje pohybem obrázku na stěně, dále vlastně ťukáním na okénko, zastavením hodin. Ona si bere dár té své panenské lásky, ty svatební košile, pokračuje s ním v tom letu. Já bych chtěl říci, že dělá 3 rituální gesta, které vlastně tím se dostává ještě více do moci toho obrazu. To znamená, odhazuje křížek, růženec, modlitební knížku. Ale neudělá poslední gesto, a to je překročení té hřbitovní zdi, která odděluje ty dva světy. A kdyby to udělala, tak skončí jak ty svatební košile. To znamená, je roztrhána, stane se z ní, z těch svatebních košilí by se stal umrlčí rubáš. To ona neudělá, dokonce v té baladě na konci
je napsáno, že pak tu dívku odvádějí do své dědiny a ten hrob probíjí sosnou. Co tím chtěl Erben říci? Že ten obraz zřejmě saje život. A když tuhletu baladu si tady to jeho slovo zarecitujete někdy v noci a ucítíte tu moc toho slova a ještě vlastně protknuté tím opakováním, tou rytmičností a melodičností, tak jakoby vlastně ten příběh znovu vstoupil k vám. Voda je životodárná a naši předci ji vždycky ctili. A v Erbenově díle například vystupuje jako zrcadlo, do kterého se můžeš podívat. Bylo to vlastně první zrcadlo, ve kterém se člověk viděl a vidět i věci budoucí. Nakonec ve Štědrém dnu tu prý dívce o půlnoci při luně pochodni souzený se zjeví hoch ve hladině vodní. I nahlédne v jezero hluboko, hluboko, milému se podívám pevně okem v oko. Sice Erben varuje, že není radno se dívat do budoucnosti, co nás očekává opět ve Štědrém dni. Však lépe v mylné naději sníti před sebou čirou temnotu, nežli budoucnost odhaliti strašlivou poznatí jistotu. Ale přesto ti naši předci nahlíželi do té vodní hladiny a prameny a studánky vlastně ctili. Nakonec vystupuje i jinde živá a mrtvá voda, třeba ve Zlatovlásce Erbenově. Ale najdeme to i vlastně v Zlatém kolovratu. Pachole nohy přijalo, do lesa zpátky spěchalo. Podej mi, chlapče, živé vody, neď bude tělo beze škody, jak bývalo. Takže ten vodní živel doopravdy vystupuje v té jeho tvorbě, protože ten prochází celým tím slovanským bájeslovím, takže musí zákonitě vystupovat i v jeho tvorbě. A personifikovaná vlastně síla té vody je například u rybníků samozřejmě vodník. Vodník, to je taková postava, která vlastně někdy je dobrácká, jindy potněšilá, ale vždycky je živelná. A tady jsem je situován zase pocitově ta vyspívaná balada Vodník, kdy nám zase takovým tím démonickým ukolébáváním skrze ty své zdrobněliny jako by nás vábila v tu vodní hladinu, aby jsme tam vstoupili. Tam se zachtělo vlastně tě živelné bytosti tomu vodníkovi lásky lidského pokolení. A matka varuje dívku, aby nevstupovala v tuhletu říši. Že není návratu, ale ona, jak se píše, k jezeru vždy ji co spohání, k jezeru vždy ji co snutí. A nutí k tomu osudovému vstupu do té vodní hladiny. Ten vodník ji pojme za svou ženu. Má s ní dítě, ale ona ctí i lásku ke své matce. A teď je tady volba. Volba lásky k dítěti s tou živelnou bytostí a v té jeho říši a lásky k matce. Nakonec ona se navrací za tou matkou, ale vodník, ta živelná bytost, si dává radu. Neobjímej matky své, ani duše jiné, sic pozemská tvoje láska s nezemskou se mine. Protože to jsou zase ty dva světy. Ten svět těch živelných bytostí a ten svět, ve kterém se pohybujeme. A ona toto poruší a nemůže odčinit tento svůj krok, který udělala, že porušila vlastně ten slib ty živelné bytosti. A zase čteme dál. Na jezeře bouře hučí. V bouři dítě naříká.
nářek ostře bodá v duši, potom náhle zaniká. Jde tady o volbu vlastní krve mezi láskou k dítěti a láskou k matce. A tohle vlastně bychom k tomu ještě mohli říci, že neuposlechnutí varování té matky, ona, ta dívka, kráčí vstříc svému osudu do té živelné vodní říše. My se nacházíme pod kostelíkem, je nedaleko Červené Třemešné. Sem právě pocitově umístil Karel Jaromír Erben svoji nejrozsáhlejší baladu v 5 obrazech, a to baladu Poklad. Na pahorku mezi buky kostelíček s věží nízkou. Z věže pak slyšeti zvuky. Hájem a sousední výskou. O co tady vlastně jde? Žena ze svého běžného obstarávání, z časodění, dá se říci, utíká se usebrat o Pašijovém týdnu na Velký pátek k Božímu stánku. To usebrání taky někdy není bez rizika a je vystavena zkoušce. Nese v náručí dítě a teď se jí otevře luna Matky Země a tam najde vlastně to drahé kamení a objeví se jí ten vchod. Zase pokračuju. Tu, kde z divokého klestu od kostela 300 kroků veliký čněl kámen v cestu, co se nyní jeví oku, jeví se tu ženě jeví vchodem vršek otevřený, vysvětliti sobě neví. Kámen v cestu postavený, postavena celá skála, jak by od věků zde stála. Jeví se tu, jeví ženě chodba pod zemí, co síně vyklenutá ve křemeně a tam klenba, kde se tratí ve tmavém pahorku klíně, jaký splamen znamenati. A teď je vystavena vlastně té zkoušce. A my víme, že žena je archetyp především matky a že ona nesmí zaprodat to svý ženství. To vlastně jinak vlastně jí hrozí dočasná nebo trvalá ztráta. A ona ho zaprodá. Ona vlastně vstoupí do toho luna Matky Země, a které se jednou za rok cyklicky otevírá a vlastně bere si to bohatství a dítě tam odloží. Dveře tu jsou otevřeny do nejskvělejšího sálu. Zlatem jen se svítí stěny, strop rubíny vyložený, pod ním sloupy ze křišťálu. Z obojí pak strany dveří na podlaze mramorové, kdo neviděl, neuvěří. Hoří, hoří, dva ohňové tuto hoří, nic jich blesku neumoří. Nade stříbrem po levici, lunou oheň vzhůru plane, nade zlatem po pravici sluncem pláti neustane. Nejdelší v Erbenově v těch 5 obrazech je ta osudová část té volby, toho rozhodnutí. To je ta první část. A ta žena to vrozené ženství zaprodá. A tím pádem ta žena zahyne. Neví, že je pod nadvládou časnosti. A že jak dozní ty Pašijové zpěvy, takže vlastně všechno bude tak, jak bylo předtím. A tím pádem zmizí ten vchod a dítě zůstane v té matce zemi. Ty chvíli vlastně ztrácí to své dítě. Musí počkat celý ten cyklus roku, být připravena usebrat se a odčinit tu svoji křivdu a v podstatě to dítě je pak navráceno. Důležité je také říci, že vlastně Pašijové zpěvy nejsou obyčejné zpěvy. Těmi zpěvy, jakoby ten dávný příběh
který je charakterizován těmi pašiovými zpěvy, jakoby byl reaktualizován, jakoby vstupoval do naší časnosti.